Vítejte v novém roce. Čas od času nám přistane v poradně dotaz týkající se sexuálního stereotypu. Jak z něj ven? Jak se zbavit rutiny a možná i nudy v každodenním sexu? Takže dneska si povíme něco o tom, jak vyvětrat rutinu v posteli a já doufám, že to bude ten správný krok do nového roku. Jedna z věcí, která lidem často brání vyvětrat zatuchlost v posteli, je něco, čemu říkáme pohodlí a lenost. Ale ona, tahle lenost, má dokonce své vědecké jméno, svůj odborný vědecký název. Nazývá se komfortní zóna. No, věci, na které jsme si zvykli, děláme je pravidelně, určitým způsobem jsou pro nás stereotyp nebo právě ta rutina, jsou nám nějakým způsobem pohodlné, komfortní. Můžou to být aktivity, myšlenky, způsoby, jakým přistupujeme k řešení konfliktu, způsob komunikace s partnery, to všechno může být součástí naší komfortní zóny. A tím teď nemyslím nějaký bezpečný prostor kolem sebe, ale spíš právě jako psychologický prostor toho, co jsme zvyklí dělat, co je pro nás běžné. Jenže abyste mohli ve svém životě prožívat něco trochu jinak, musíte překročit hranice téhle své komfortní zóny. A problém je, že většinou je mývá každý z partnerů nastavené trošku jinde, takže to, co je pro jednoho partnera úplně v pohodě v rámci komfortní zóny, tak ten druhý už se klepe, protože už je daleko za hranicí své vlastní komfortní zóny. A v tomhle si partneři docela často nerozumějí. Můžeme si zkusit uvést nějaké příklady, kdy vlastně lidé překračují komfortní zónu. Může to být, když si třeba něco představují, nějaké hodně divoké fantazie. Pro někoho to může být třeba komunikace o intimních tématech nebo o intimních částech těla. Je zajímavé, že se nám tahle komunikace často daří mnohem snadněji s lidmi, které vůbec neznáme, kteří jsou úplně neznámí a ideálně na internetu, kde ještě jaksi nejsme úplně vidět. Pak, když máme o těchto věcech komunikovat s milovanou osobou, tak se nám to daří mnohdy s velkými obtížemi, anebo se nám to nedaří vůbec, protože právě ta překážka, ta bariéra, té hranice, té komfortní zóny, která v nás vyvolává spoustu nepříjemných pocitů, je úplně evidentní při takovéhle komunikaci. Když si chceme povídat o intimních tématech, tak můžeme najednou cítit, jako kdyby jsme měli knedlík v puse, nebo jako kdyby nás něco drželo stále zpátky. A tu komfortní zónu můžete třeba i překračovat při různých specifických technikách nebo aktivitách, při orálním sexu, při střídání poloh nebo při třeba zkoušení sexu v jinou denní dobu dokonce. Problém je, že to nikdy nebývá moc příjemné. Teda rozum, jdete mimo svoji zónu komfortu a nemůžete očekávat, že při překročení hranice své komfortní zóny budete zažívat stále příjemné pocity. Většinou zažíváme pocity naopak diskomfortu, nějakého nepohodlí, nervozity. Většinou lidé často vnímají, že ztrácí trochu půdu pod nohami, že nevědí, jak tohle celé dopadne, že vlastně dělají aktivity, které nikdy nezkoušeli a nejsou si vůbec jistí tím, jaký můžou očekávat výsledek. Na hranici komfortu lidé často zažívají stud, zejména při práci s tématy v oblasti sexuality. A se studem se dá pracovat efektivně a vědomě, tak jak to učíme v naší akademii. Co je ale důležité pro vás v rámci tohoto videa, to je sdělení, že když se nedovolíte, když se neodvážíte překročit tu hranici té komfortní zóny, tak v podstatě zůstanete uvězněni v tom stereotypu, v té rutině. A vlastně nemáte šanci se posunout dál a nakonec vás vlastně ten stereotyp a ta rutina může udolat natolik, že buď to nebude žádný sex, a nebo to dokonce zdestruuje váš vztah. Dnes jsem si tedy pro vás připravila dva koučovací tipy na to, jak překonat snadněji hranice komfortní zóny, jak do toho zapojit i partner nebo partnerku a jak si tím být ve vztahu mnohem bližší.
Najdete v pokračování tohoto videa na www.sex-cafe.cz, kde ostatně teď najdete v tuto chvíli i 20 hodin archivu různých tipů, triků, informací pro váš lepší sexuální život. Pokud se vám naše videa líbí, můžete nás podpořit částkou 99 korun na 2 měsíce a sledovat každý čtvrtek nové video s novými informacemi, radami, tipy a triky. A pokud se nechcete dívat dál, tak se sejdeme zde na YouTube nebo kdekoliv, kde nás sledujete, příští týden ve čtvrtek. A s vámi ostatními, kdo se pravidelně díváte na naše Sex Café, pokračujeme teďka hnedka dál 2 cvičeními, která vám umožní překonat snadněji hranice komfortní zóny.